Teda takové oblečení ukazuje, co k sobě cítíme. Koupíme si ho, Patriku. Přejete si, pán? No, něco bychom chtěli, tady s nejlepším kamarádem. Patriku, proč pláčeš? Ty, našel jsi nového kamaráda. Ne, o čem to... Teda to oblečení ukazuje, co k sobě cítíme. Koupíme si ho, Patriku. Přejete si, pánové? No, něco bychom chtěli, tady s nejlepším kamarádem. Patriku, proč pláčeš? Ty, našel jsi novýho kamaráda? Ne, o čem to... Tohle nejsou moji kamarádi. Vlastně tu všechny pěkně nenávidím, ale má láska k historickým bitvám je tak velká, že se s nimi každý rok sejdu na předvedení bitvy o zátiší Bikin. A v zátiší Bikin byla někdy bitva. Cože? No, teda SpongeBob, je to přece ta nejdůležitější událost v celé historii zátiší Bikin. Kdysi před mnoha a mnoha lety bylo město rozdělené na dvě skupiny. Na ty, co si pořád dokola a dokola mili ruce a ploutve. Čisté jako lastury. A na ty, co měli na práci mnohem důležitější věci. Ještě to docela ujde. To je ale skutečně dost hnusné. Opravdu? Nemůžete přece jen tak chodit a dotýkat se věcí s tak špinavýma rukama. Že ne? Ne. Tohle nejsou moji kamarádi. Vlastně tady všechny pěkně nenávidím, ale láska k historickým bitvám je tak veliká, že se k ním přidávám každý rok na předvedení bitvy o zátiší Bikin. Zátiší Bikin byla někdy bitva? Cože? No teda SpongeBob, je to přece ta nejdůležitější událost v celé historii zátiší Bikin. Kdysi před mnoha a mnoha lety bylo město rozdělené na dvě skupiny. Na ty, co si pořád dokola a dokola mili ruce a ploutve. Čisté jako lastury. A na ty, co měli na práci mnohem důležitější věci. Ještě to docela ujde. To je ale skutečně dost hnusné. Opravdu? Nemůžete přece jen tak chodit a dotýkat se věcí s tak špinavýma rukama. Že ne? Ne. Holuby, pane Krabsi, Patrik hledá svůj poklad. Ne. Poklad? Tak viděl jste ten Patrikův poklad? Nekope nic, o co bych zrovna moc stál. Pane Krabsi, Patrik hledá svůj poklad. Ne. Poklad? Tak co, viděl jste ten Patrikův poklad? Nekope nic, o co bych zrovna moc stál. A teď už tě mám. Pomalu, Patriku, já mám taky zbraň. Vždyť to je cibule. Tak a dost. Vidíš tohle? Co, krabí hambáč? Co s ním chceš udělat snízdo? Ne, ani mě nenapadlo, že bych ho měl jíst. Ne, ponožky ne, Patriku. Přesně tak, tvoje milované hambáče na mých úžasně smradlavých nohách. Okamžitě přestaň. Smradlavý nohy, jo. Koukej toho, okamžitě nechat, slyšíš? Co děláš? Teď už tě mám! Opatrně, už mám taky zbraň. Ty to je cibule! Tak dost! Vidíš tohle? Krabí hambáč, co s ním chceš udělat snízdo? Ne, ani mě nenapadlo, že bych ho měl jíst. Ne, ponožky, ne, Patriku. Přesně tak, tvoje milované hambáče na mých úžasně smradlavých nohou. Okamžitě přestaň. Smradlavý nohy. Hned to, koukej, nechat, Patriku. Co to? Co?